To je zvuk Strašinský ulice tohle. Hot 16. Každý muž 16 je hot. Big up Norbert Ronin. A big up Jakub, teď jsem nominovanej. Do music jsem furt zamilovanej. Můj život film není animovanej. Žádná pohádka ani procházka růžovým sadem. I tak jsem rád za něj. Všechny ty roky se konečně vracej. Nevím, co by muselo být k tomu, abych měl rok slabej. A to teď ani nemůžeme na rave. Představ si ty pekla, až nás potom pustí na stage. Nejvíc milovanej a nejnenáviděnější. Jsem kout, nejsem šíp, hladovej, jak kdybych neměl co jíst. Kde jaký host mě chtěj sníst, nejsem rapper, jsem MC. Neřeším to, jestli jsem nejlepší, ale přát jako já není nejlehčí. Jsem nevšední, technika, lyrics, rytmika, flow. Nikdo tady není přesnější, kdo nemá nasráno v hlavě, ví, že jsem G. A tlár nul mě chce zbít, říkám jim pojď, zbij mě, pobodej mě, zastřel mě, vem si na mě klidně meč a štít, mám brnění a legendary status už mi nejde vzít. Nelíbí se mi nikdo z vás, řeknu to klidně ještě stokrát, nikdy mě neuvidíš na svý show dvát, vždycky na tebe budu akorát srát. Kapu, že máš hip hop rád, moje BPM není 90, shit, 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 nebaví mě tu shit, nešit, měl bys to vzdát. Yes, díky moc Izo, chtěl bych nominovat Sergej B. Chtěl bych nominovat Bauch 808 a chtěl bych nominovat It's my girl. Yes.